Ahoj, děti! Na straně nadepsané z 1 se pouštíme do čtvrtého cvičení. Jaké je zde zadání? Děkuji, přečetli jste. Přečti a napiš do sloupce. Budete opisovat tento řádek a my se podíváme na Agátku, jak se to udělá. Tak jak se píše písmeno z? Kde začínáme? Nahoře, zleva doprava, potom se zastavíme a šikmo zpátky dolů a dole zase zleva doprava. Mhm. Takže takhle se píše z a vy to nejdříve dvakrát napíšete, takže ta horní čárka je na druhé pomocné lince, šikmo dolů, dolů na řádek a zase zleva doprava. Dál budete psát slabiku za motýl z přiletí na dlouhé a potom motýl z přiletí na kytičku o a tím napíšete slabiku z další slabikou je slabika z takže nezapomeneme čárku, připomínám, prší od zhora. Z, s tvrdým I. A slabika z. A protože je tam dlouhé U, tak je tam kroužek z. A poslední opět Z, ale tentokrát s měkkým dlouhým I. Z. Tak Agátka nám ukázala, jak napíšete řádek. Nyní je řada na vás. Ještě jednou přečtu, co budete opisovat. Z, z, za, zo, z, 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 z. Tak, přerušte video, v klidu a v pohodě napište, vraťte se, ještě porovnáme řešení. Držím vám palce. Tak a jdeme na to řešení, takže nejdříve písmeno Z, druhá pomocná linka nahoře, zpátky a dole pořádku. Máte? Mezery dodržovali. Tak za, tady čárka nechybí, výborně. V další slabice z a potom o, všechno v pohodě. Z tady, čárka, další slabika je z, další zů, máte tam ten kroužek, výborně, a poslední z. Máte čárku? Výborně. No tak se nějak ohodnoťte, nějaký smajlík, klidně ho tam namalujte.